Takže včera jsem si ještě myslel, že to je prdel. Dneska to říkám Mikimu a doufám, že se včera jenom nepřestřelil a neměl si jenom tvrdý slova, tvrdý řeči. Je to urážka našeho sportu, že vyzýváš vůbec mě, takže jdeme do toho. Řekni si, jaký pravidla chceš. Kdybych měl jít ve 20 velkých, těžkých koulích, abych tě nezabil, tak bych šel a stejně bych tě zmátil. Takže co říkáš, Mikimu? Já říkám jenom to, že jsme se dostali do doby, kde bude youtuber vyzývat profesionálního bojovníka. Tak je to fakt v prdeli a to nemůžeme samozřejmě tak nechat a musíme to zarazit hnedka od startu, aby se tohle už nikdy nestalo a bylo to veru exemplárně potrestaný. A moc rádi. Takže tady jakoby je nějaký bizár show businessu, který jakoby připomíná bojový sporty, ač to není profesionální sport, tak se to rozhodně nikdy nemůže prolínat s naším sportem a jestli se takový sraž bude vzývat našeho bojovníka, tak urazil nejenom jeho, ale i celý Spable Gym, takže chceme jeho hlavu na talíři samozřejmě, jako trenéři.